Jaký si myslíš, že z toho plyne ponaučení pro diváky? Já si myslím, že rozhodně je potřeba si všechno dobře ověřit. Všechno. Nevěřit tomu. Je tady spousta letadel, můžete to vidět. Je toho plný internet, prostě těch jako rádoby firem, kde zbohatnete, ale je potřeba si to prostě ověřit a nevěřit na dobrý slova nějakých lidí. Ověřit. Ale stačí, když se podíváte, ať už to jsou nějaký investice, reality a tak dále, protože i v těch realitách je spousta podvodů, o tom se budeme bavit. I ty nějaký typerský servisy a tak dále. Pokud někdo nemá webové stránky, nemá IČO, nemá obchodní podmínky, a tak vůbec nepřemýšlejte nad tím, že byste tady tomu člověku svěřovali nějaký peníze nebo něco takového. Tak, ale i třeba tam stačí, i když to IČO má, tak je potřeba se podívat, kdo zatím stojí. Jo? A byly tady firmy, a teď nechci schválně jakoby jmenovat, ale byly tady firmy, které hodně jeli přes jakoby investice, přes MetaTrader a prostě jakoby přímý investice, nakupování různých věcí a tak. A teď, když si to rozjedeš, to IČO rozklikneš a podíváš se třeba na adresu, že ta adresa je třeba někde v Rusku, jo? Nebo prostě, že je v nějakým, že je to firma, která se honosí milionama a má kancelář někde v takový ty starý komunistický budově, kde máš nájem za 3 000 měsíčně, jo? Tak to taky o něčem svědčí. Hmm. Takže rozhodně lustrovat a podívat se i na jména, kdo za tím stojí prostě za těma věcma. Jo? Já říkám svým klientům, koukat se trošku víc ze široka, tak. Protože vy ano, koukáte ano. Kolikrát jenom takhle, ale musíte se podívat trošku ze široka, jo? Proklepnout si toho člověka, jestli je pláce DPH, že jo? Jo, to taky tě zdravím. A takže na to se taky koukat, když někdo o sobě tvrdí, jak je obrovský, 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 a pak zjistíte, že není ani pláce DPH, tak to je taky trošku něco. A nejhorší je to, že těm lidem uvěří lidi, kteří skudí třeba celý život. A pak najednou přijdu, mají třeba 500 000, docela jako, jo, velký peníze, a najednou skudí prostě o to přijdou a pak v podstatě jako jsou extrémně nešťastní, já to naprosto chápu, soucitím s nima, ale prostě je potřeba si to lustrovat. Opravdu, velmi dobře. A nevěřit každému takhle. Já, takže rozhodně, když se to týká investic, já bych nešel do ničeho, co nemá záštitu České národní banky. Určitě. Dneska je spousta dluhopisů, podvodných dluhopisů. Co znamená dluhopis? Ono to zní tak jako vznešeně, tak jako, že to má váhu, ale dluhopis v překladu znamená, hele, nemám prachy, potřebuji půjčit. Dneska si SROčko může založit každý, stojí to asi 6 500 u notáře, se základním kapitálem 1 Kč nebo tisícovky, je to jedno. A na tu firmu se dají emitovat dluhopisy, tuším, asi do 15 nebo 20 milionů. Ale ta firma nemá vlastně vůbec nic. A tím, že emitují dluhopisy, tak vlastně já říkám, hele, potřebuji si na to půjčit peníze. A když jsou nějaký dluhopisy, tak já první věc, co se ptám, proč nejdou do banky a nefinancují to klasicky bankovním nějakým provozním úvěrem? Proč? Jsou věci, které dávají smysl, jo? Že to tak opravdu třeba i na to banka nepůjčí, musí v určitém stádiu, kdy to proplatí, ale pak to smysl žádný nedává. A těch dluhopisů, které teď poslední roky skončilo a kde lidi skončili o ne stovky tisíc, ale stovky milionů, tak jich bohužel hodně. Takže lustrovat hodně. Ty příběhy jsou dnes a denně, no. To jsou miliardy, miliardy a miliardy. A většinou zatím stojí nějaký slib přehnaný. A co vám taky vlastně říkám, jakmile vám někdo začne nabízet něco, co je až moc krásného, nemusíte pro to vy nic udělat, jediný co, tak poslat peníze, tak to nikdy nebude nic úplně dobrýho. Jo. To znamená, chce to, aby vám někdo sliboval nějaký reální cíle. A i ty vlastně, když si nabízel něco zákazníkům, tak jim slibuješ reální cíle, co je reálního, a nebudeš jim říkat, tady si budeš spořit 1 000 Kč měsíčně a pak tady budeš mít 250 milionů. Určitě. Takže ano, to je to samé i v realitách. Dneska spousta makléřů, ačkoliv ta doba se malinko jako mění, ale pořád těch nemovitostí není úplně moc k prodeji, tak navěší klientům prostě buliky na noc, jenom aby měli nemovitost k prodeji, ale přitom je to něco, co třeba ví, že je reálně neprodejného. Takže je potřeba opravdu na to myslet ve spoustě věcech, co děláme.